Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu pro vás mám jedno skvělý karetní kouzlo. A teď už k samotnému kouzlu. Je dobré tohle kouzlo předvádět dvou divákům najednou, protože v něm nenajdete pouze jednu, ale hned dvě vybrané karty. Případně můžete mít nějakého diváka, který má dobrou paměť, aby se zapamatoval dvě karty najednou, ale je to lepší předvádět těm dvou divákům. Takže nejprve jim ukážete zamíchaný balíček karet a poté ty karty začnete takto různě překládat. A řeknete jim, že tam, kde vás v tom překládání zastaví, tak budou jejich vybrané karty. Dejme tomu, že vás zastaví třeba tady a vy teda vezmete dvě vrchní karty a každý z diváků si zapamatuje jednu z těchto dvou karet. V tomhle případě to je pikovej král a srdcová královna. Obě karty vrátíte na vrch balíčku a ztratíte je někde uprostřed. Teďka by bylo dobré je opět najít, takže to uděláme trošku zajímavým způsobem. Rozdělíme celou tu hromádku do čtyřech menších. Vezmu nějaký dvě hromádky a zamíchám je do sebe. Tada. Teďka vezmu zbylý dvě a taky je zamíchám do sebe. A teď to uděláme trošku zajímavější. Já jednu z těch dvou hromádek takhle otočím a zamíchám je do sebe takto obrázky dolů a nahoru. Teďka stačí dělat nějaký magický gesto, třeba lusknout a říct abrakadabra. A celý kouzlo už se vlastně stalo. Teďka, když ty karty takto projedeme, tak si můžete všimnout z toho, že všechny červené karty se nám otočily takto na jednu tu stranu. Kromě jedné černé karty, a to je divákem vybraný pikovej král. Všechny ostatní karty jsou pouze červené. To znamená, že když tu hromádku teďka otočíme, tak tu máme pouze a jen černý karty. Teda vlastně kromě jedný. A to je divákem vybraná srdcová královna. Všechny ostatní karty jsou pouze černé. A teď už k samotnému návodu. Celý balíček si před začátkem tohohle kouzla musíte tajně namíchat. A to tak, aby se vám střídaly barvy karet. V tomhle případě to je černá, červená, černá, červená. A až si celý balíček namícháte tak, aby se vám vlastně ty barvy střídaly, tak si ještě zkontrolujte to, jestli ty karty máte kompletní. Protože když vám bude jedna karta chybět, tak se stane to, že nahoře budete mít stejnou barvu jako dole. A potom by vám to kouzlo nevyšlo. Je důležité, aby prostě nahoře a dole byla jiná barva karty. A teď už jste vlastně připraveni předvést celé to kouzlo. Nejprve několikrát ten balíček přeložíte a řeknete divákovi, aby vás kdekoliv zastavil. A tam, kde vás zastaví, tak bude jeho vybraná karta, respektive dvě vybrané karty, které si musí zapamatovat. Případně to můžete předvádět i dvou divákům a každý si zapamatuje jednu. Takže divák vás někde zastaví a teďka mu sdělíte to, že nahoře jsou dvě karty, které si teďka vybral. A předtím, než mi ukážete, tak musíte nenápadně prohodit pozici těch dvou karet. A to uděláte úplně jednoduchým způsobem, takže nejprve vezmete jednu kartu a potom na ní položíte tu druhou. Kdybyste vzali takhle dvě najednou, tak se ta pozice neprohodí, ale když vezmete nejdřív tu jednu a potom na ní položíte tu druhou, tak se vlastně otočí pozice těch karet. Divák si ty karty zapamatuje, nebo když máte dva diváky, tak každý si zapamatuje prostě jednu kartu. Opět je položíte zpátky na vrch toho balíčku a karty ještě jednou přeložíte. Klidně je můžete přeložit víckrát, je to jedno, ale jednou úplně stačí. Prostě ty karty se ztratí někde uprostřed balíčku. A teď se vlastně stalo to, že když jste prohodili pozici těch karet, tak nyní máte narušený ten systém a máte dvě černé karty vedle sebe a dvě červené karty vedle sebe.
To znamená, že tyhle dvě karty jsou divákem vybrané karty. Jediný karty, které vlastně narušují celý ten systém. A potom, když ty karty takto rozdělíte do těch 4 hromádek, tak vlastně od sebe oddělíte všechny červené a černé karty. Až na ty dvě, co narušují ten systém. A ty zůstanou v černý a červený hromádce. Takže ta černá karta bude vlastně v červený a červená bude v černý. Teďka je důležitá už jenom jedna jediná poslední věc, a to nesplést si ty hromádky, ve kterých jsou červené a ve kterých jsou černé karty. Ale to je opravdu jednoduché. Zde máte prostě dvě stejné barvy a zde máte další dvě stejné barvy. Takže vezmete třeba první a třetí hromádku a ty prostě zamícháte do sebe. V tomhle případě to jsou všechny červené karty a v jedné té hromádce je jedna černá karta a to je ta divákem vybraná. Takže hlavně nenápadně, ať si divák nevšimne, že máte oba balíčky úplně červených karet. Vmícháte takto do sebe. Stejný postup zopakujete i s těma černýma, ve kterých je někde ta jedna červená karta, opět divákem vybraná. A ty taky zamícháte do sebe. A teď už úplně jednoduše prostě jednu z těch hromádek otočíte a opět nenápadně, aby si divák nevšiml, že máte hromádku stejné barvy namíchanou v jedný. A všechny ty karty zamícháte takhle do sebe a rychle srovnáte. Teďka stačí jenom nějaké magické gesto, tlesknutí, lusknutí, abrakadabra, úplně cokoliv. A ty karty jednoduše rozhrnete po stole. A ukážete divákovi, že zde máte všechny karty stejné barvy, až na tu jednu jedinou, která se svou barvou liší, a to je divákem vybraná karta. Pak ty karty otočíte, opět je rozvrhnete po stole a ukážete divákovi, že zde máte všechny červené karty, kromě té jedné, která je černá, a to je ta druhá divákem vybraná karta. No a teďka hodně štěstí s rozdělováním těch karet opět, protože tohle vám zabere asi nejvíc času opět ty karty srovnat do původního stavu.